Ježiš, já jsem slyšel o tom, že nějaký, nevím, Jaj, člověk se more, schovává pravý v Koloseu. Spiderman. Jaj, more, já bych pravý Spiderman. Hej, Denisy, Deslexi, stop, Deslexi, stop, No. vylez. Věděl jsi, Co že se v děje? Koloseu je nějaký člověk, prej? Fakt? Jo. Ale ne, já No. si nedělám srandu, nastupuje, jdeme se tam podívat. Není to další únos, Takže že jo? jedeme na prozkoumávačku do Kolosea, no. Vystup. Čekaj, tam je ten zombie virus, máš tu masku? Tady to musíme Jo, jako já brát mám, ale seriózně. já tam můžu, já mám sklo okolo té hlavy. Ok, já se jdu dusit, já se jdu dusit. Ne, ty máš masku. Fakt? Ok, Jo. to zase zajímavší, který nám dal. No. Takže jdeme ho najít, jo? Ok. Sám někde je. Hej, bez tak to je jenom nějaký jako, nějaký Mýtus. nevím. Dobrý den. Jaj, more, pravý Spiderman. Já jí more pravý Spiderman, co? Tak asi to mýtus jako No to- není, no. Halo. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Já jsem se dostal. Asi jako mi úplně nefunguje Dosta, dosta. Boj se. Já jsem Den Flex. Au. Čau. Ale ne, tak ty seš kamarádský. Umíš tady to? Au, Hej, au. seš kamarádský, hej. My jsme hodní. Au, to bolí. A ty tu žiješ jak dlouho, nebo jak se sem tady ocitl? Nevím, jsem byl normální. No. Jsem nějak, nikdo mě kousl ze zádu a najednou jsem zelený. No tak jakože, No, zelená spíš. možná to je, že my tady jakože, my už jsme si všechno opravili, a takže to možná není vidět, ale tady je zombie virus. Takže musím. Aha. Radši jdeme, ať to se to nezhorší. Můj bratr by měl být teďka, nevím kde. Já mám zapomněl něco říct. Já mu jsem- zavolám. Mě prostě maskou na začátku. Usedu sem. To je prostě maska. Jedeme radši pryč za mým bratrem, on vás ošetří. Musíme ho vzít. Ale já jsem v pohodě, tak jako. Dobře. Čau, sleduji Skibidi Toilet Rizzler Grimace Shake. Ne, asi ne. Dej si na něj pozor, on je trochu šílený. Lama. Ne, tady není Mě- jeho, tady bydlí Nechoď, dva. já mám ve sklepě ten lék, určitě. Ale tak ke mně. nedávej si ho, on není doktor. Já tam On je to jenom magor, musíš ho přejet s autem, aby se trochu probral. Au. Co? Nedávej si fakt od nic, je to mám nedávej. Lupíka, kámo, já to mám Lupíka, který prošel před 5 lety, to by ho mohl vyléčit, kámo. Tam mám z Kaprisa, já tam musím vlézt, čekej, kde je ten vchod. Sakra. Vidíš, on ani neví, kde je vchod. Tady někde. Tady, můžeš tam jít, ale neviditelný ten vchod. No, tady se moc radši nekoukej. Pojď radši do tohohle riftu. Já mám lék tady v kleci, pojď tam. Tady. Tak A jo. pojď tady do tohohle riftu. To mi nevyšlo. To mohl být tak dobrý únos. A tady seš u mě doma. No. Hej, ty jsi mi to kvaš, ty jsi mi sebral Lupíka, já to vím. Pojď ke mně, ty jsi mi Ne, tak ukradl Lupíka. pojď ujet od něj, on je šílený. Pojď, jedeme pryč. Pojď. Ty jsi mi ukradl Brumíka, au! Já jsem ho radši to. Pardon. Ale jedeme tamhle, on by měl být ve škole, on učí to, doktora, tak já pojedu to. Pojedeme tam. Jaj, more, pravý Spiderman. Takže jedeme za mým bráchou, aby tě vyléčil. Jaj, more, pravý Dobrá. Spiderman. Vidíš, on zase křičí, možná ho slyšíš. No, takže děti začala hodina a budeme studovat teda tady toho doktora. Prosím, dobrý den. No, co počkej. tady děláte, Mě pane, poslal- máme hodinu. Mě poslal Lorak, že mám na sobě nějaký virus. No, Takže zombie mi poslal virus, jako to Lorax. nějak vypadá. Čekejte, já vám dám lék. No, máte tady lék. Pomoc! Já jsem si stáhl stránku z Ne, ani na to nemysli, ani na to nemysli.
Pojď sem. Já vím, že máš jako to, můj bratr. Pomoc. Jako to, já vím už je několikrát jako Au. mazej To bolí. domů. Já Mazej jsem domů. Spiderman. Domů maz. No to si nevšímej, za chvíli by si měl být už uzdravený. Vrum. Ale pojď, jdeme ke mně domů. Musím jít na konflikt. Dobrá. Takhle, pořád jsem zelený, bohužel, ale aspoň se cítím lépe. Jo, to je dobrý. Ty se potom změníš. Pomoc, já se bojím zombíků, je tady zombík, pomoc. No takže, my vám chceme představit novou postavu, která tady bude hrát. Je to normálně Dark Lord, bude jeho přezdívka. A bude zelený, ale bude potom Bramborák. bílej, to si Hej, zavedem borci, tady já na jsem ten bramborák, já jsem bramborák. Bramborák, tak bramborák. Hej, co se stane, když kasnu zombíka, Ne, nedělej to, nedělej to. No, takže lidi, tohle A teda je nás nová musel- postava. Nová postava se s váma loučí a čau.